jsme tři králové. Kdo? Tři mudrci. To je opravdu moc moudrý. Ve dvě ráno oblejzat chlívy. Jsme astrologové. Přišli jsme z východu. To má být vtip? Chcem vzdát chválu děťátku. Musíme je velebit. Velebit? Jste vožralí? No to je hnus, ven! Ne! Vypadněte! Frazice má blábolit orientální hvězdy, ven! A velepte si jinýho fakana, vypadněte! Vedla nás hvězda! Leda tak flaška! Ven! Ne! Musíme ho vidět! Neseme mu dary! Zlato, kadidlo a mirhu! No, tak proč to neřeknete hned? Je tamhle! Sorry, je tu trochu chlívek. Co je to ten mirha? Je to vzácný balšám. Proč mu dáváte balšám? Ještě ho kousne. Co? Takový nebezpečný zvíře. Honem do žlabu s ním. Ne, není. Ale je, má takový, hele. Ne, to je mast. No, ale zvíře balšám je taky. Kde by se mi to zdálo? Astrologové, jo? A co tady je? Jaký znamení? Kozoroh. Aha, kozoroh, jo. A co to znamená? No, že je syn boží, náš mesia. Král židovský. To jsou kozorozy, jo? Ale ne, jenom on. No, proto, to bych běhali mraky. Jakým jménem ho zoveš? A, Brian. Klaníme se tobě, když to panuješ nad námi všemi. Chvála budiš tobě, otci našemu hospodinovi. Amen. Tohle to děláte často? Co? No to zvelebení. Ne. No, až zase jít půjdete kolem, zaskočte. Moc děkujem za to zlato a kadidlo. Ale s tím mírou se příště neráčej obtěžovat. Děkujem, naschle. Naschle. A ti byli hodní, viď? Ha, trochu trhlí, ale stejně. No, koukni se na to. Hele, vrať to! To je moje! Au!